Ne, žádný čau mami. Čau lidi, řekněme, že jsem asi youtuber, vzhledem tomu, že natáčím, jak mi řekli v chatu, vlogísek, jdu natáčet vlog a je dost možný, že jich bude víc. A je to z části k tomu, že je to promo na dnešní silvestrovský stream, který možná uvidíte, nebo vlastně pokud na to budete koukat později, tak vlastně neuvidíte. Ale je to takovej, bude, je to možné, že jich bude víc a vždycky to bude takový kibel myšlenek. Ne to, co si myslíte, že to bude kibel, ale prostě kibel myšlenek. Nemám název na to, asi se to bude jmenovat bez názvu. A tenhle vlog bude o tom, nebo takhle, ještě uvidíme, o čem bude, nebo já vím, o čem bude, vy to zatím ještě nevíte, ale mým dokumentu můžete napsat, o čem chcete další, to znamená, pokud chcete, abych o něčem promluvil veřejně, coming out, tak napište dole bez názvu. To jste lepší stránky, jsou fuč bráku. Počkej, ale... Chill vlog hype kapa a usměv mazy. Jak to, že to není vidět? Je to, protože to je pod tím. A jak to mám udělat? Takhle, teď to příště si to ukáže, no. A to nechám tady svítit, to je jedno. Takže, tentokrát to bude o tom, vlastně o Silvestru a o tom, jak se máte řídit trendy a tím, co si o vás lidi myslejí. A víceméně celý svoje mládí, tak jsem trávil tak, že jsem dělal fragmovička. Dělal jsem fragmovička, tedy si do YouTube učil Mazadox, dělal jsem prostě video z her a bavilo mě to hrozně moc, věnoval jsem to veškerý svůj volný čas a dělal jsem jenom z čisté vášně, že mi to hrozně bavilo. Bavilo mě, že mi něco prostě napadlo, slyšel jsem nějakou písničku a hrozně jsem na to chtěl sestřihat nějaký video, udělat tam nějaké efekty a aby to lidi obdivovali. To byl prostě takový, co se mi na tom líbilo a věnoval jsem tomu asi 6 nebo 7 let. To a to asi musím vypnout, nebo já nevím. Věnoval jsem tomu 6 nebo 7 let. Maziho maminko, jsem v televizi, jde. To je jiná historie, na konci videa vám řeknu, o co jde. No a trávil jsem ten čas, protože mi to bavilo, že to prostě byl můj koníček, jako někdo si tam, já nevím, sbírá vláčky, někdo sbírá figurky slonů a je pestební dělnice a prostě já jsem dělal frag videa. A když jsem pak jako přemýšlel, co chci dělat jako v životě, tak jsem nevěděl co a myslel jsem, že skončím v nějakým kanclu, kde budu prostě přepisovat písmenka tam a zpátky a pak vyskočím z okna eventuálně. Ale nakonec díky těm fragmovičkům jsem se dostal k práci a živím se tím a ztratil jsem niť. Pointou je, že jsem nechodil v pátek nikdy kalit do hospod, nikdy jsem prostě nekalil. Ten svůj volný čas, který jsem měl, tak jsem trávil tím, že jsem dělal videa. A když se lidi ptali, co vlastně jako, jak jsem strávil Silvestr, co jsem dělal v pátek, vždycky spoluhráči, tak jsem dost často i jakoby, když jsem byl mladší, jsem zalhal, že jsem prostě kalil s přáteli, byli jsme na nějaký pařbě. A když se ptali konkrétně, jsem to zakecával, protože jsem se styděl, že se jako všichni kalají v pátek a já nekalím. A říkám to z toho důvodu, pokud jste mladí a pokud máte nějaký podobnou situaci, tak prostě nebuďte debilní jako já. Nenechte se, nesnažte se být za... brácho. Tak počkáme chvilku, než tady dokysla paní. Jsou fuč brácho. Jak se máš mazi, co děláš, bude Minecraft? Bude lolko, do kolika bude stream. Budeš zítra streamovat, proč máš černobílou webku, mazav. Jsou fuč brácho. Vem to z té lepší stránky. Jsou fuč brácho. To bude asi dlouhý vlog, co? Já sbírám figurky vláčků. Dobře. No a pointou je, že prostě dělejte, co vás baví. A vyzvěděte se to, co si o vás někdo myslí, pokud ta nejste úplný hovada. Všechno s mírou samozřejmě, ale pointou je, že se nemusíte stydět za věci, které neděláte a nemusíte být zrovna in a spíš si studujte zase tím, co děláte. A pointa na to je to s tím chlastáním, že já třeba nemusím úplně alkohol, maximálně co se mi líbí je víno a možná Morgan s kolou a nesnáším vysedávání v hospodách, přijde mi to jako hrozná sata času. Nesnáším tady ty chlastání, ty party, tady ty věci, to prostě jde mimo mě.
Tam volný čas raději strávím tak, že si prostě buď si pustím film, si něco zahraju a možná i raději pracuju a nebo trávím čas s přítelkyní, takže no co se smíváš? No, takže to je další z důvod, že já už streamuji asi druhým nebo třetím rokem a řekli jsme si, že s Káťou budeme streamovat na Silvestra, což bych nějak jako nehrotil, pokud by se tady v chatu neobjevovali. Vem to z té lepší stránky. Jsou fuč, brácho! Už ho nepřerušujte. OK. Což bych nevytahoval, dokud by dneska v chatu se neobjevovali prostě takový lidi, kteří jsou jednodušší. Jsou fuč, brácho! Vem to z té lepší stránky. Jako, fuč, brácho! Asi jsem to měl vypnout, no. Bude tě Káťa zase vít, budeš dneska barevný, zaspíváte nám něco. Já si tě pak budu věnovat na ty otázky. No a jsou fuč, byli... brácho. Vem to z té lepší stránky. Jsou fuč, brácho. Doufám, že bude otevírat s kabelem. Já se k té pointě dostanu prostě. Ježíš. Ježíš, ty lidi prostě budou nasraný na ten vlog, je to má být vlog a ty lidi budou nasraný, normálně, že na to koukají. Takže pointou je, že tady prostě byli lidi, kteří prostě psali haha, no life, to jako mazi budeš o Silvestra na PC a jako budu, no. A takže pointou je, že prostě nemusíte na Silvestra trávit čas to tak, jak si lidi myslí, že byste ho měli trávit a měli byste ho trávit i v jiný dny tak, jak chcete vy. Aby se ten čas pak nelitovali, protože to je prostě váš čas a je jedno, co se o tom kdo myslí. Takže ať už prostě na Silvestra nebo v jiný den budete dělat, co chcete, ať už budete sbírat figurky slonu, anebo zahrajete si CSko, nebo prostě půjdete někam do Reloadu si zahrát nějakou slovní hru. Je jedno co, ale prostě spíš neměli byste litovat vašeho volného času tak, jak jste ho strávili. A říkal jsem si, že právě ideálně, ale samozřejmě prostě ten sociální kontakt je vlastně jako je dobrý, že jo. Já jsem antisociální, nemám rád lidi, ale... nemáte? Nebo máte? Máme rádi mě, OK. Ale obecně je samozřejmě lepší trávit čas s lidma, abyste nebyli pak nějaký, jak někdo nebudu jmenovat... Ne, teď nebudem to řešit. A já si myslím, že je jedno, jak ten čas trávíte, jestli budete trávit s někým na Silvestra na Skypeu, nebo půjdete do Reloadu si něco zahrát, pokecat, anebo prostě půjdete kalit někam do nějakého klubu. Je to všechno to stejné, jako je to... Je to jedno, kde to budete trávit, pokud chcete trávit s kamarádama, ale spíš, abyste trávili ten čas tak, jak vás baví. A ne, jak si někdy myslí, že by vás mělo bavit. Proto si myslím, že bude dneska cool, že vlastně pro lidi, kteří třeba nemají žádný program, nebo nechtějí ten čas trávit prostě tak, jak jsem ho nechtěl trávit já. Jsou fuč, brácho. A můžete ho trávit třeba dneska na streamu. Jsou fuč, brácho. Jsou fuč, brácho, ber to z té lepší stránky, jsou fuč, brácha, aksak. Takže je to vlastně pozvánka na to, že dneska budeme s Káťou streamovat na Silvestra. Já ještě to musím teďka jít upravit replay, ale budeme streamovat vlastně od teďka až přes půlnoc a oslavíme toho Silvestra spolu tady s lidma v chatu. A myslím si, že to bude super. Takže pointa je, dělejte si, co chcete, nehledte na to, co si o vás myslej. Samozřejmě všechno jako v nějaké jako, zdravé rovině. A nedělejte stejně chyby jako já. Nechoďte prostě tam, kam nechcete, pokud nechcete. Dělejte si, co chcete sami. Jak říkám, až prdel, ne? To je 666, nebo se dívám blbě? Jsi blázen. Chlapec, že má je blázen. Děkuji ti, Varty. Takže tohle uploadnu na YouTube. Počítaj nejde 900 lidí. Nejenom prostě kecám na kameru, ale to je strašně moc lidí. Takže to bylo ono. Já se omlouvám, že to video je protáhlý díky tady těm donate tam dále. Přece jenom víte, že já se teďka věnuju do streamu. A to je taky možná důvod, proč vlastně streamujeme na Silvestra. Protože vím, že poslední dva roky
a jsem na Silvestra nastreamoval a byl jsem někde jinde. To z té lepší stránky. Jsou fuč, brácho! Zdravím mamku, otca, babku, dědka, tetu, uja, bratranca, sesternicu, psa, mačku, koně, dého, straka, 343 Industries, psa kapu, Kátino pravé koleno, hektik a konečné ajolol komunitu mazav. A vím, že vlastně o půlnoci mi někdo poslal screenshot, bylo to dvě Vánoce zpátky, dvoj Silvestr zpátky, a že vlastně ty lidi, kteří chodí na můj stream a jsou v chatu, tak vlastně jako o půlnoci si tady jako oslavili, popřáli si nový rok a byli vlastně v chatu a trávili ten čas. Jde o to, že to prostě ty lidi i v tom chatu si udělali kamarádství a vznikají tady prostě kamarádství v chatu. Ty lidi se pak třeba potkají na nějakým zrazu a stávají se z nich jako nějaký jako real life kamarádi. Takže myslím si, že je fajn, že tak trošku i s tím streamem se vrátím ke kořenu, možná vlastně budeme streamovat přes Silvestra a oslavujeme to společně. Takže tečka, bude to hrozně dlouhý. Omlouvám se všem za ty streamerské věci. Je to tak trochu promo na ten dnešní silvestrovský stream, abyste přišli. A díky všem. Tak jo. Lidi, vy jste hrozný paka. Já se to snažím mluvit prostě na YouTube diváky a vy tady prostě děláte o studu. Shame! Cink, cink, cink. Ale tohle je blázen. Varty, děkuji ti strašně moc, Varty. Varty, díky ti za 7 kill. Je to šíleně moc.